Diplomat Štefan Fíle, co by nový český eurokomisař? Z prvních reakcí zde z Centra Evropské unie vyplývá, že pro Brusel je přijatelnou volbou. Naděje na vlivný post Evropské komisi prý ale asi rozhodně nedělá. Přestože on sám sebevědomě tvrdí, že má naději na 6 různých portfolií, já si vůbec nemyslím a myslím si, že takhle spožděně Česká republika opravdu může získat silné portfolio, jenom velmi obtížně. Nemyslím si, že je to nějak na chybu, protože ten člověk, když se stane komisárom, tak jistým způsobem začíná odznova v nějaké jiné funkci. Čiže je určitě dôležité, aby mal nejaké skúsenosti zahraničnej politiky alebo vo vyjednávaní, ale samozrejme je to na každej krajine, koho sa rozhodne, či je ten človek dostatočne silná osobnosť, aby sa dokázal presadiť. Přestože nyní 47-letý Štefan Fíle jako diplomat působil již v OSN a v Londýně, v Bruselu je v současné pozici českého ministra pro evropské záležitosti poměrně neznámou osobou. Já se skromně domnívám, že bylo by lepší, kdyby to byl člověk Bruselom už zkoušený a který má už určité předběžné zkušenosti. No, já bych se úplně nesouhlasil. Myslím si, že pan Fíle je racionálna, správna voľba. Pre mňa osobne by bol ďaleko vhodnejší kandidát pán Topolánek, ktorý je aj osobnosť, má meno a verím, že by túto svoju funkciu eurokomisára zvládol na jedničku. Nepříjemnou skvrnou na Fíleho poviesky je jeho komunistická minulosť. Studoval v Moskvě a byl členem KSČ. Ja si myslím, že nové členské krajiny by mali navrhovať kandidátov s nekomunistickou minulosťou. Ja si myslím, že to je súčasť života, taký sme boli a jednoducho nie je možné niektoré veci odstrihnúť. Dodejme, že Fíle nahradí na vysokém evropském postu dosavadního českého komisaře Vladimíra Špidlu. Z Evropského parlamentu David Vozdecký, TA3 Brusel.